Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Již 30 let funguje Městský ústav sociálních služeb v Klatovech. K tomuto výročí se uskutečnila oslava. Na ní jako host vystoupila Uršula Kluková. Slavnost byla připravena na hlavním sále Klatovského kulturního domu. Tak budeme mít zahájení a potom nás programem provede Šimon Pečenka, který připravil kulturní program, zpěv, nějakou muziku a bude speciální host Uršula Kluková. A mezi to ještě vložíme jednak mažoretky, tady klatovské dětičky, a pak nám přijdou zatančit ze Sušice. Srdečně vás vítám a děkuji vám za to, že jste přišli s námi oslavit 30 let poskytování sociálních služeb pod městem Klatovy. Za tu dobu, kdy Městský ústav sociálních služeb spadá pod město Klatovy jeho příspěvkovou organizací, kdybychom chtěli vám, paní ředitelko, a vašim kolegům napsat vysvědčení, tak si myslím, že jednička, možná podtržená jednička, by na něm nechyběla. A ještě bych nazdílel jednu věc, že jsem moc rád, když spolupracujeme, že všechny věci, které přicházejí z Městského ústavu sociálních služeb, jsou vždy kvalitně připraveny. Bez pochyby vaše zásluha, ale také zásluha paní ekonomky, kterou bych si dovolil teďka sem pozvat, protože jsem připraven a rád bych vám předal druhou kytičku. Dámy a pánové, hezký den. Jsem rád, že v Klatovech máme Městský ústav sociálních služeb takové kvality, které postupně docílil. Takže popřeji vám do dalších let mnoho nápadů a budu rád, když vám budu moct ze své pozice jakkoliv pomoct. Díky. Gratulantů přišlo více a nechyběla velká spousta květin. Já ještě chci poděkovat paní ekonomce, protože jsme opravdu dobrá a silná dvojka. Po zahájení se rozběhl kulturní program sestavený z nejrůznějších vystoupení. Ten muž měl vínou tvář ve starém domněži, každého vždy pozdravil. Uršula Kluková! No já, když jsem byla jako dítě, tak jsem byla ještě menší, než jsem teď. Alebo kousek. To je pravda, akorát o pár centimetrů. Já jsem se vlastně narodila za války, teda za druhý světový války. A pocházím z mezinárodní rodiny. Jo? Maminka se narodila v Rusku, tatínek se narodil v Rumunsku a já jsem se narodila v Polsku. To Polsko vlastně bylo Německo, byla to říše. Najednou bylo po válce a my jsme si zjistili, že jsme Češi, a tak jsme se rozhodli, že se přestěhujeme do Čech. Vaříš mi čaj a zahříváš hlad. Říkáš mi taj, děvče ledový. Městský ústav sociálních služeb si dnes připomíná 30 let své činnosti jako jedna z nejvýznamnějších organizací našeho města. A to slovo nejvýznamnější podtrhuji z toho důvodu, že poskytuje velkou škálu služeb především těm, kteří jsou už, jak je dnes moderní říkat, zranitelní a bez pomoci druhých se neobejdou. Jsou to jednak naši seniori, ale jsou to také lidé, kteří se dostali do těžkých životních situací, a za mě osobně patří velké poděkování všem pracovníkům Městského ústavu sociálních služeb, ať těm současným, ale i těm, kteří v Městském ústavu sociálních služeb již nepracují a odvedli tam kus své práce.
Já bych se rád připojil k přání Městskému ústavu sociálních služeb dalších krásných 30 let a samozřejmě všem jeho zaměstnancům a jeho klientům. A jedno speciální přání patří paní ředitelce, protože ta v tomto ústavu je také 30 let a 30 let řediteluje. To je neuvěřitelný výkon, takže vše dobré a díky za všechno, co jste jak Městský ústav, tak samozřejmě i paní ředitelka a vedení pro Městský ústav a pro naše seniory udělali. To, že Městský ústav sociálních služeb v Klatovech funguje 30 let, pochopitelně není samo sebou. Je to městská organizace a není samo sebou, že všechny města spravují pod sebou i služby v sociální oblasti. Klatově je mají a je to zejména díky paní ředitelce Kleinerové a jejímu týmu a patří jim za to poděkování. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alču? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.